Prunéřově byl po 10měsíční rekonstrukci slavnostně otevřen zcela nový most vedoucí z Kadaně na silnici číslo 13. Tak a můžete stříhat, děkuji. Děkuji za přestřížení. Jsme vlastně v tom září tady zahájili náročnýma pracema ve výlukách železničního provozu, kdy bylo potřeba ten starý most bourat, takže to se podařilo podle plánu a následovalo teda nový založení. Ten most je hlubině založen na velkoprůměrových pilotách. Nová spodní stavba, pilíře, opěry, železobetonové. Následně se osadila nosná konstrukce z prefabrikovaných nosníků předepjatých. A to střední pole teda má nějak jako úctyhodných 35 metrů. Následně teda dokončovací práce na izolacích, zimsách a potom teda finální povrch vozovky. Aby nový most odpovídal současným normám, bylo při realizaci stavby nutné zvednout zemní těleso o více než metr v místě křížení s železniční tratí. Se podařilo poměrně rychle, poměrně bez větších problémů dokončit tuto investiční akci, která co do objemu je akce poměrně významná. Ten rozpočet z projektové dokumentace byl na 94 milionů korun. Podařilo se investici vysoutěžit za 82 milionů korun. A sice ještě není stavba finančně ukončena, nicméně je předpoklad, že ta výsledná cena se nebude o moc slyšet. Tak se ta stavba ze strany kraje stále odkládala z roku na rok a my jsme se báli, že ten most prostě bude zavřený a neprůjezdný. Naštěstí se prostě povedlo to, že v loňském roce jsme tu stavbu zahájili. Jak jste slyšeli, tak jsem i v radě kraje, takže samozřejmě jsem chtěl, aby se to udělalo, to je jasné. A stavba dopadla velice dobře, takže já vyjadřuju velkou radost nad tím. A nejenom já, ale všichni lidi z Kadaně, protože to je jenom jedna ze dvou cest, která vede tady z frekventovaný 13. do města. A tím pádem se nám to všechno hrnulo přes ten střed města, že ty kamiony a další nákladní vozidla. Takže dneska je tady ta cesta, prostě, která tu Kadaň objíždí z východu, znovu otevřena. Jo. Takže lidi to budou určitě kvitovat a pro nás je to zcela zásadní věc. Takže já děkuju kolegům a zhotoviteli. Jak jsem si to mohl prohlídnout, tak já to považuji za zdařilou dobrou práci. Takže za mě díky moc, pánu. Most je osazen meteostanicí a kamerovým systémem s vlastním solárním napájením. Kompletní systém je napojen na dispečink správy silnic a usnadní tak jeho údržbu. V Mírové ulici v Klášterci je v plném proudu rekonstrukce kanalizace, vodního a plynového potrubí. Tak my samozřejmě potom jsme chtěli realizovat nové povrchy a nové chodníky a všechny tyhle ty další věci. My jsme se poučili v minulé době při rekonstrukcích jak kapitána Jaroše, tak v Sadové ulici, kdy domluva mezi firmami byla velmi složitá. Ta rekonstrukce se protahovala naposledy Sadová ulice až na 3 roky. Proto se rada města rozhodla udělit výjimku firmě, která vlastně tady působí, firma Lama, která bude následně pro město povrchy dělat. My díky tomu ušetříme nemalou finanční částku a hlavně čas na té rekonstrukci celkové. Kompletní rekonstrukce Mírové ulice v Klášterci by měla být dokončena do konce letošního roku. V Klášterci pokračuje spolupráce s Prznicovými lázněmi z Jeseníku založením nového společného podniku Lázně Evženie akciová společnost. Následně nějakou dobu trvalo, než v podstatě byly splněny veškeré smluvní podmínky a veškeré smluvní kroky, které byly v akcionářské dohodě. Ty samozřejmě stále se i průběžně plní, protože to je dlouhodobý proces. Od té doby se několikrát setkalo představenstvo a dozorčí rada společnosti, řešila spíše provozní záležitosti, ale hlavně zadala třem architektonickým studiím vypracování jakési architektonicko-provozní studie lázeňského domu, který by měl vyrůst tady za mnou. Představenstvo společnosti Lázně Evženie vybere tu nejlepší studii na lázeňský hotel, která bude sloužit jako podklad pro vypracování projektové dokumentace. A samozřejmě tato architektonická studie bude následně představena veřejnosti.
Představenstvo také schválilo novou smlouvu s nájemníkem areálu společnosti ARC Met, která prozatím pokračuje v tom provozu tak, jako byli občané zvyklí. To znamená, že veškeré služby jsou zachovány a minimálně po dobu toho, než připravíme veškeré náležitosti a dokážeme vybudovat ten lázeňský dům, tak společnost ARC Met bude tyto služby občanům města a občanům a lidem v okolí poskytovat i nadále. Kadaní v galerii pod širým nebem na Studentském náměstí je nově nainstalována výstava mapující 30 let císařského dne. Nikoliv 30. ročník, protože 2 roky nám nedovolil koronavir. Udělat ročníků teda bylo 28, ale my si touto výstavou budeme připomínat 30. výročí od pořádání prvního ročníku císařského dne v roce 1993. Výstava obsahuje takového malého obrazového průvodce všemi těmi 28, vlastně 27, protože letošní teprve bude, všemi 27 konanými ročníky s krátkýma popiskama. Já jsem ráda, že pozvání na dnešní vernisáž přijali nejen pamětníci, ale i organizátoři, kteří se stále na akci podílí. Jedním z nich je i Honza Milota, kterého všichni znáte, protože 20 let vyjížděl do bran města Kadaně v sedle koně jako Karel IV. Je to člověk, který se podílel na přípravě téhle výstavy a zároveň stál u zrodu akce Císařský den. Novým císařem se stal Míra Niklíček a chcete-li, přátelé, a Ivetu vystřídala Magda Španělová. Že pro nás je ta možnost být součástí císařského dne, je to hrozná čest. Cítíme, tuším, velkou pokoru vůči návštěvníkům a divákům a je to čirá radost díky celému organizačnímu týmu a všem lidem v pozadí, takže my za to děkujeme. Výstava je nejenom připomínkou, vzpomínkou, poděkováním, ale zároveň pozvánkou na ten letošní ročník, který po 2 letech proběhne 27. srpna. Na Kláštereckém zámku byla nainstalována nová výstava s pohádkovými bytostmi. Využili jsme teďkon prostory, my tomu říkáme pivovarského sklepa. Je to v podstatě sklep pod věží a vchází se do něj mimo vchodu z věže, se dá vcházet i z parku od jezu. Když jdete přes lávku, tuto pivovarskou chodbu, kterou zatím vidíte za mříží z parku, budeme za rok opravovat, tak aby se dalo chodit i tudy. Takže v tomto hlavním pivovarském sklepě a prvním přilehlém sklepě jsme udělali novou expozici, kterou letos chceme představit jako samostatnou výstavu. Je pod názvem Z pohádky do pohádky. Od příštího roku bude výstava zařazena do expozice pohádkového okruhu. Historicky máme od roku 2008 pohádkový okruh, ve kterém jsou, bych řekl, víly strašidílka paní Klimtové. Následně máme věž od paní Štefánkové, kde jsou historie a legendy, bych řekl, severozápadních Čech. Ale tady ta část Z pohádky do pohádky je zaměřena na klasické české pohádky, to znamená, můžete tady vidět Dlouhého, širokého, bystrozrakého, Draka s princeznou, Smolíčka, Pacholíčka a všechno tohle, co si vzpomenete na klasické české pohádky, plus jsou zde rozpohybovány česká řemesla, to znamená, tam vidíte lesní pilu, zde je zlatý důl a podobné věci, to znamená, aby těm dětem se dalo připomenout i ta klasická česká pohádka a klasická česká řemesla. V Kadaňském městském muzeu je k vidění výstava k malé bitvě, která se odehrála právě v prostorách františkánského kláštera. V roce 1742 se Kadaň stala centrem středoevropské historie, protože tady došlo k takové události, vlastně k malé bitvě, která měla ale velké důsledky, zejména pro Marii Terezii. Marie Terezie po svém nástupu na trůn byla ohrožena všemi okolními panovníky. Vrhnul se na ní Fridrich II., vrhnul se na ní bavorský kurfiřt a ve spojení s ním i Francouzi. Francouzi obsadili Prahu a potřebovali do té Prahy dostat posily. A ty posily pochodovaly od Chebu podél Ohře
a pochodovali právě sem na Kadaň. No a tady v Kadani se střetli s předvojem rakouské armády. Ten střet se odehrával právě u nás v klášteře. A celá ta historie je představena na výstavě Kadaň 1742 omyl mistra Voltaira. Zde jsou vystaveny různé originální zbraně a historické knihy, které popisují tuto událost. Můžete se tady dočíst ten kontext všech těch událostí, proč byla ta malá bitva tak významná pro Marii Terezii a nejen pro ní. Výstava bude otevřena až do 30. října, o prázdninách, to jest v červenci, a v srpnu bude přístupná mimo pondělí denně od 10 do 17 hodin. Městské muzeum v Kadani vás zve i na dvě únikové hry, které si pro vás opět připravilo. Na víkend 16. a 17. července jsme pro vás připravili opakování dvou oblíbených únikových her na Mikulovické bráně. 16. července to je Ojířova věž, úniková hra, která je situována do roku 1421, tedy dostanete se tam přímo mezi husity a křižáky a vaším úkolem bude samozřejmě splnit všechny úkoly a opustit zdraví a celý tu věž. No a v neděli 17. července nabízíme klíč ke Kadani, tam půjde o dobu 14. století, dobu Lucemburků, a vaším úkolem bude vyluštit nejrůznější hádanky, rébusy, poradit si se všemi úkoly a opět se dostat z té věže ven. Bližší informace a rezervace vstupenek jsou na internetových stránkách kulturního zařízení Kadaň. Klášterci nad Ohří. Jak jsme vás již informovali, podle současné situace je velmi pravděpodobné, že zde bude do budoucna zrušena jednotka státních hasičů. Ve městě by tak od prvních měsíců roku 2004 zůstala pouze jednotka dobrovolných hasičů. Hasičský záchranný sbor Ústeckého kraje územní odbor Chomutov totiž dostal od klášterecké radnice výpověď z budovy v Husově ulici, kde v současné době spolu s dobrovolnými hasiči sídlí. Nabízelo se řešení, že by se státní hasiči přestěhovali do objektu v Zahradní ulici, který je v majetku hasičského sboru Chomutov. Ten však z několika důvodů podle ředitele Vrobela svými prostory neodpovídá. Za prvé, ten výjezd, který tam je z toho objektu, je šilený a krkolomný. I když by se naši řidiči s tím poradili, ale bohužel pro občany by to bylo asi zatěžující a ten výjezd by se zpomalil. Další aspekt je ten, že je to vlastně sklad, tenhle ten velký objekt, a bohužel by si to vyžádalo nemalé investice ze státu, které nemáme. Udržet tento objekt provozně je pro nás absolutně nemožné. Objekt v Zahradní ulici plánují hasiči vrátit zpět státu, který jej také vlastní. Ten jej může nabídnout některé ze svých organizací. A další z variant je taková, že by byla budova dána městu Klášterci nad Ohří výměnou za jiný vyhovující objekt. V případě, že by nevyšla ani jedna z variant, přijde na řadu veřejná dražba. Státní hasiči ze zrušení stanice nemají radost a připouštějí, že by zde za určitých podmínek velice rádi zůstali. Samozřejmě varianta existuje, pokud by nám město nabídlo vyhovující jiný objekt, samozřejmě do nějakého pronájmu, nebo bychom zůstali ve stávajících podmínkách, to znamená na stávající stanici. Ještě v letošním roce by měla být zahájena rekonstrukce městské věže v Jirkově. Radnici se na opravu podařilo získat dotaci z programu FÁRE. Vlastní dotace je ve výši 75% celkových nákladů a je to zhruba necelých 107 tisíc euro. Rekonstrukce se bude týkat opravy schodiště, omítek, kamenného zdiva a krovu věže. Zrekonstruovaná věž by měla přispět k rozvoji turismu ve městě. Opravené věžní prostory by měly sloužit k pořádání nejrůznějších výstav. Ty by měly být zaměřeny především na historii města Jirkova a jeho okolí. Klasické americké rodeo mohli na vlastní oči tuto sobotu shlédnout návštěvníci Zeleného ranče u Chomutova. Cowboys tým, který slučuje nejlepší rodeové jezdce z celé republiky, předvedl své umění práce s koňmi a dobytkem. Přestože se rodeo v Zelené koná již 5 let, letošní ročník byl svým pojetím nový. Oni jsme se rozhodli jezdit profesionálně rodeo, celý rok jsme trénovali a teď tady vlastně ukazujeme to, co jsme celou dobu trénovali, tak ty ukázky ve stejnou disciplínu tady v podstatě předvádíme.
Jedná se o klasický americký rodeo a předtím se jezdilo taková smíšení na evropského a amerického. Zatímco ženy jezdily rychlostní disciplíny, muži se zaměřili především na práci s dobytkem. Rodoví jezdci například chytali zajízditele do lasa, jezdili na divokém koni a divokém býkovi. Nešlo přitom o týrání zvířat. Koni, kteří byli pro show používáni, se totiž ve schazování jezdců přímo vyžívají. Skáněli jsme přes známí lidi koně, který nejdou osedlat. Našli jsme jich nějakých 5-6. V podstatě jsme je zachránili před tetkama, protože to jsou neosedlatelní koně. A na těch koních už dneska vidíte, že prostě dneska si nikdo na ně nesedne. Oni mají radost z toho, že skazujou. Koně i býky navíc jezdci mírně podráždili provázkem, který mu uvázali na zadní část těla. Ten ho tam víceméně šimrá a ten bych se snaží zbavit toho provázku a samozřejmě toho jezdce na tom hřbetě. V programu vystoupil i mistr Čech, Německa, ale také Evropy v ovládání bičů. Ten ukázal práci s jedním, ale i dvěma biči zároveň. U mě je to různý s tím trénováním, já to dělám v podstatě každou volnou chvilku, co mám a když jdu do autobus, protože bydlím na vesnici, tak si cestu vlastně zkouším, trénuju. To já si zkouším i techniky vlastně tiše, aby to moc nepráskalo, třeba před zastávkou. V programu vystoupila také taneční skupina Krok 14. Cowboys Team nyní bude se svojí show jezdit po různých koutech České republiky a zavítá také do zahraničí. Na Zelený ranč u Chomutova mají v plánu se vrátit opět příští rok. Označí satelitními a pozemními vysílači Tři čápy černé. S tímto cílem se na Sibiř vydala právě v těchto dnech expedice 5 členů českého týmu zoologů. Mezi nimi je i ředitel podkrušnohorského zooparku v Chomutově Přemysl Rabas. Ke skupině se přidá přinejmenším stejný počet ruských zoologů a průvodců. Projekt je nazván Nová Odysea a v podstatě navazuje na africkou Odyseu, která byla zahájena v roce 1995. Při ní byl mapován za pomoci družic tah čápů černých z Evropy do Afriky. Vlastně ta Nová Odysea je africkou Odyseou v nových kulisách, konkrétně v asijských. Jde tedy o to, kudy a kam létají černí čápy ze Sibiře, jak se liší jejich migrace od těch euroafrických, jaká je ohrožují na jejich cestě nebezpečí a podobně. To je samozřejmě ten primární cíl. Dalším cílem je přinést jakési svědectví o životě, kde ti čápy hnízdí, táhnou a zimují. Každý čáp, stejně jako při africké Odysee, bude označen dvěma vysílači, satelitním a pozemním. Jde o jakýsi baťůžek, jehož hmotnost nepřekročí 60 gramů. V pravidelných intervalech předem naprogramovaných vysílá signály na americké satelity, které je zachytí v tom optimálním případě a výsledkem jsou souřadnice toho sledovaného jedince. Buď si je můžete zanést do mapy nebo za ním podle GPS jet a pokud za ním jedete nebo chcete sledovat jaksi přímo na místě, tak přichází ke slovu ten pozemní vysílač, který má dosah několik kilometrů a vlastně umožňuje už toho čápa dohledat. Díky africké Odysee bylo získáno mnoho nových překvapujících informací. Primární informací bylo především zjištění trasy, kterou čápy černí létají do svých zimovišť. Možná ještě důležitější byl ten fakt, že samička Kristýna, kterou jsme sledovali téměř 4 roky, vlastně měla takovou strategii různé cesty, jeden cíl. To znamená, že vždycky hnízdila na stejném místě a na stejném místě i zimovala, ale ty její trasy, ty její cesty už se lišily, od nich se hodně odchylovala. Sledovány byly i celé rodiny čápů. Z pozorování letových drah čápů černých bylo zjištěno, že jeden pták za svůj život uletí přibližně 200 000 kilometrů. Jaké poznatky přinese Nová Odysea, která v těchto dnech začíná na Sibiři, ukáže čas.